Jedeme do Křižánek a Věruška krásně šlape. Jedu zleva, Věruško. Kej zase nahoru. Pozor, Věruško, jeď. Hezky jeď. Tady já jsem viděla. To jo. Ano. Ale to musíte zastavit. Nemusím. A už půjdeme v kopci. A Věruška to celý viděla na čtyřku. Šikulka. Tak. Já jsem chtěl ještě vás nafilmovat. Věruško, jeď dál. Tak hop. Tak šikovná taky. Výborně. A jedeme.